Slovensko. Já jsem byl vlastně napůl slovačiskem od malička. Můj otec byl Slovák z Kopčan, mluvil slovensky do smrti, a i já jsem mluvil spíš slovensky. Nějakého rozdílu mezi Slováky uherskými a moravskými, mezi kterými jsem jako dítě rostl, nebyl jsem si vědom. K nám chodívala z Kopčan babička a mě vždycky přinesla darem široké slovenské gatě. Já jsem je oblékal na noc do postele, protože jsem chodil ošacen, jak se říkalo, po pansku. Styk rodiny s Kopčany a Holíčem byl častý. V Kopčanech jsem hned v dětství přišel do styku s maďarštinou. V rodině nám uvízlo několik maďarských slov. Říkali jsme například halgaš, mlč a podobně. Jeden, dva výrostci z otcovy rodiny se docela pomaďarštili. Ještě do Prahy za mnou přijížděli sestřenice z Uher. Ve Vídni jsem shledával stopy Slováků, kteří tam kdysi žili, jako Kolár a Kuzmán, který se, myslím, první pokusil o slovenský román. Když jsem přišel do Prahy, scházívali jsme se my profesoři v hotelu The Saxe. V našich rozpravách jsem zastával názor, že my Češi musíme hledět politicky se spojit se Slováky. Ti druzí jako Rezek, Gol a právníci Ott a Randa citovali proti mně Riegera, že otázka Slovenska je causa finita. Drželi se historického státního práva. Český stát, to jsou de jure jen historické země, Čechy, Morava a Slezsko. Slovenska se zříkali. Proto jsem byl proti tomu výlučnému historismu. Co to vlastně je právo historické? Co pak je právo závislé na čase a na tom, zda bylo či nebylo skutečně prováděno? Není právo prostě právem bez ohledu na to, zda kdy platilo nebo neplatilo? Nemohlo by se i Rakousko a Maďaři proti nám dovolávat práva historického? Neodmítal jsem nikdy právo takzvané historické, ale slučoval jsem je s právem přirozeným. Předně je demokratičtější. Právo není zděděná výsada, ale nárok každého národa i každého člověka na svůj život. A za druhé, mně šlo o Slovensko. Podle historického státního práva bychom museli Slovensko nechat Maďarům. A nakonec mě právo historické bylo nesympatické jako plod porevolučního reakčního Německa. Mladočeši se správně ve svých počátcích dovolávali práva přirozeného vedle historického. Byli i tehdy u nás slovakofilové jako Hejduk a jiní. Bylo to vědomí národní jednoty nebo bratrství, ale byla to víc literatura než politika. Odvodit z toho důsledky politické, to si netroufali. V tom se ještě jevil duch Kolárův, kterému stačila nezávislost národní a kulturní, o samostatnosti politické se jemu a vrstevníkům nesnilo. Mně šlo tenkrát především o to, aby Češi a Pražané Slovensko skutečně poznávali. Zpívat slovenské písně, to mě nestačilo. Proto jsem se, když jsme se ujali času, staral, aby tam byla pravidelná slovenská rubrika. Taky jsem k sobě zval slovenské studenty. Byl to tuším Kukučín, Šrobár a jiní.
Už koncem let 80. jsem si našel pravidelný letní byt na Bystričce u turčanského svatého Martina, vědomně proto, abych sám poznal blíž Slováky a jim mohl na ně působit. Tam jsem býval déle než 10 let. Tehdy byl i Hurban Vajanský čechofilem. Teprve později podlehl tomu blouznivému rusofilství, kdy čekal spásu Slováků jen od Ruska. Měl jsem přátelské styky s ním, Škultétym a s jinými. Do Martina docházeli i jiní Češi, malíř Věšín, jaksi oficiální malíř Slováků Švajgr. I Ignáta Hermana jsem poznal na Bystričce. V Mošovcích mě chtěli sebrat maďarští žandáři, když jsem tam hovořil o Kolárovi na místě, kde stával jeho rodný dům. Koncem 90. let byla schůze Slováků v Martině. Opozice, mladší křídlo, Šrobár, Makovický a Rád zašli ke mně na Bystričku. Mluvil jsem s nimi o slovenském programu, o práci kulturní a politické. Z toho vznikla revue Hlas. To bylo v roce 98. Kolem Hlasu byli hlavně Šrobár, Pavel Blaho, Makovický, později lékař Tolstého, trochu víc stranou stál Hodža. Proti hlasistům stál Vajanský, katolíci s Hlinkou a i protestanti s Janoškou. Začalo se žít čileji, zakládaly se nové a nové slovenské organizace. Když jsem v roku 14 chtěl jet za hranice, to už jsem docela rozhodně počítal se Slovenskem. Ale abych měl jaksi plnou moc v tom směru něco dělat, chtěl jsem vědět, co tomu říkají jiní poslanci a politikové, a sondoval jsem u nich. Mluvil jsem s Antonínem Hainem za státoprávníky. Hain byl hned a plně při věci a řekl mi, že má u generálního štábu známého důstojníka, který by nám mohl nakreslit mapu příštího Slovenska z hlediska národnostního, strategického a tak. Opravdu mi pak přinesl mapu, na které byly nakresleny příští hranice Plavajzem a naše dnešní hranice se kryjí skoro přesně s těmi na té mapě. A když jsem přišel za hranice, byl jsem potěšen, že Slovák Štefánik začal stejně s námi a za stejným cílem. Brzy přišli jiní, Osuský z Ameriky, Pavlů a mladý Hurban byli v Rusku. Když mi na Bystričce lidi říkali, že se v horách potulují medvědi, že napadají dobytek a chodí na oves do polí, nevěřil jsem tomu. Myslel jsem, že pasáci sami někdy zabijí nebo prodají ovci a pak to svedou na medvěda. Náš soused, pan Markovický, mě jednou zavedl se podívat, co takový medvěd dovede. V ovesném poli si sedne na zadní nohy a předními tlapami si zdrhuje oves do huby tak. Pak se šoupá pořití dál, až přešoupá celé pole. Takové pole pak vypadá jako zdupané. Tož takové pole mi ukázal, také medvědí poklady, tak veliké, s ovsem a jafurami, borůvkami. No dobrá, když medvěd, tož na něho, půjčili mi takovou hrozitánskou pušku, zadovku z turecké armády a šli jsme večer za úplňku na postriešku čekanou. Pan Markovický, Horár, Hojný a já.
Čekáme u ovsa v mítině na kraji lesa hodinu, dvě. A medvěd nešel, blížila se půlnoc, svítily hvězdy a na holích všude kolem ovčáci zažíhali vatry tady, tam a zas jinde. To vám byla krása. Už jsme na medvěda nevzpomněli, dali jsme se do řeči, pan Markovický fajčil, horár usnul a najednou vidím medvěda, jak vychází z lesa po čistině, tak 30, 35 kroků od nás. To vám bylo obrovské, krásné zvíře. Zvedal jsem pušku, ale nemohl jsem střelit. Třásl jsem se jako list. Zatím medvěd z nás dostal vítr, skočil do ovsa a z něho do lesa. Tož tak hanebně jsem se zachoval. Nebyl to strach, spíš takové překvapení, že medvědi opravdu jsou, když jsem v ně nevěřil. Nebo snad rozčílení nad tím, že to bylo takové krásné a silné zvíře a že já měl do něho zákeřně střelit. Podruhé jsem se dostal na medvěda zase na postriežce v lese. Byl to menší kus. Střelil jsem ho do komory. Utekl kousek a ještě chvíli žil. Tož jsme si sedli a čekali jsme, dokud na něho náš psík Blavka je živ. Pak přestal pes štěkat, šli jsme pro mrtvého medvěda, podnes máme jeho kůži někde doma. Po třetí jsem potkal medvěda tak. Odjížděl jsem z Bystričky do Prahy a tož jsem se šel samoten loučit s holami. Měl jsem pušku a psíka takového malého a statečného. Jdu stezkou po holi a tu vidím asi na 200 kroků medvěda. Zas takové ohromné zvíře, jak žere jafury. Jdu blíž proti větru, takže mě nezvětřil, ale psík běžel přede mnou. Najednou medvěda vyčenichal a pustil se k němu. Medvěd zvedl hlavu, tož jsem musel honem střelit asi na 120 kroků. Dostal ránu do komory. Převalil se, ale utekl do lesa. Já za ním. To se rozumí, že se nemá běžet zraněným medvědem. Ale na to jsem nevzpomněl. Kde pak, panáčku, to člověk myslí jenom na to, aby ho dostal. Medvěd krvácel a utíkal pořád dál do hor. Hnal jsem ho dlouho, ale nedohnal, byla už tma. Druhý den ráno jsme ho šli hledat. Šli jsme po jeho barvě až na kraj cizího revíru. Dál jsme nemohli. Psali mi, že třetí den ho našli mrtvého v tom cizím revíru, už prožraného červy. Říká se, že medvědi jsou takoví, jací jsou v tom kraji lidi. U nás na Slovensku jsou medvědi dobromyslní. Také jsem střílíval divoké svině, ale jinou zvěř ne. Za to jsem rád chodil na ryby, na pstruhy a lipně. To nebylo ani tak kvůli těm rybám, spíš proto brouzdání vodou a pro ty krásné hodiny na březích potoka. To víte, kde jsou pstruzy, tam je vždycky krásně. Já učil martiňáky chytat ryby na mušku místo na červa. Červy jsou oškliví a musí se při nich sedět na jednom místě, kdežto s muškou přecházíte. To není jen tak, to se musí dobře vybrat
Umělá muška, podle toho, jaké v té době lítají, musí se vlas s muškou dohodit k rybě, když bere rychle a pozorně zahákovat, šňůru stočit kladkou a podchytit rybu sakem, to všecko je kumšt. Obyčejně jsem chycené ryby pouštěl do vody. Pak jsem toho všeho nechal. Ženě bylo těch zvířat líto. V přírodě na sobě pozoruju, jak ty první dojmy z dětství jsou rozhodující pro celý život. Narodil jsem se v rovině. Podnes nemám hory a les rád. Tísní mě jaksi za to roviny, moře a stepy, a když už obce, tož být nahoře a vidět do dálky. Na rovině máte nejkrásnější západy slunka. Viděl jsem některé západy tak úžasné, že mě utkvěly pro celý život. Například jednou v New Jersey, podruhé u Olomouce a jinde. Jednou jsem viděl Pražský hrad z Elišči na mostu v podvečerní mlze. Krásný obraz. Jindy na mostě Legií vidím spod Palackého mostu proudit stříbrné raní světlo. Ty obrazy nemohu zapomenout. Jednou jsem jel vlakem, byla už zima. Když jsme vyjeli z tunelu, zahlédl jsem stromek, který ještě podržel listí, byl chráněn zásekem tunelu. Byl to jen okamžik, ale tak to na mne vyhrklo jako nějaké zjevení. V tu chvíli jsem pochopil panteism, božství v přírodě. Pochopil, ale nikdy nepřijímal. Mám venkov raději než města. Ta 4 léta za hranicemi mě byla těžká také tím, že jsem pořád musel žít v hlavních městech. Pozoroval jsem po návratu z války, jak mě příroda byla jaksi milejší než předtím. Snad jednou lepší komunikace provede to odměštění, co má socialism v programu. Pak nebude ani průmysl nahromaděn v městech. Města budou zdravější. Sama civilizace přivede lidi blíž k přírodě. Já nemám takové oči jako vy. Nehledám v přírodě jednotlivosti, spíš ten celek barvy a tvar krajiny. Mám rád slunko, čerstvý vzduch a vítr, volnost. Říkáte, že se vždycky dívám do dálky. Asi málo si všímám domácího okolí. Podnes jsem si nepovšiml, jaký je v Topolčankách nábytek. Ale ty kopce na obzoru znám všechny. Vyjel jsem si na svém starém Hektorovi až nahoru, abych se podíval, co je za nimi. Kdybych se díval na každou květinku, hmyz a ptáky, chtěl bych vědět, co, jak a proč to je, a na to už nemám dost pokdy. Mám příliš co dělat s lidmi, to už patří k řemeslu. Tož to je můj poměr k přírodě. Jsem v ní rád a myslím v ní na lidi.